Co mě překvapilo na té studii nebo vlastně na té situaci těch queer lidí bez domova je to, že v porovnání třeba s Českou republikou jsou velice organizovaní a vlastně zajímají je politická témata, takže když jsem navštívil to PSKS, to Centrum pomoci lidem bez domova, tak vlastně ta artwork nebo ta výzdoba, která komunikovala vlastně to, co na čem jim záleží, tak hodně často kritizovala vlastně jako sociální systém, hodně často kritizovala kapitalismus a tak dál a vlastně ti mladí lidé byli hodně aktivní v nějakých happeningsích, účastnili se aktivně gay pride a dalších jako queer akcí a hodně jim šlo vlastně o tu visibilitu.